Říkaj mi Tixik a vítám vás už u 8. dílu ze hry Borderlands Remastered. No a budeme pokračovat doslova tam, kde jsme minule skončili, což je momentálně tady, kde jsme uprostřed jejich tady BDSácký základny, kde jsme se minulém díle porvali s tím obřím Bruiserem. No a všichni tady pomalu po mě už jdou, takže jdeme rovnou na to. Tak, o co tady jde? Tady je Bandit a Bandit. Jede dole. Tak skoro, ty vole, vydržej už jako. Wow. To je to tak. To je zostra, frajírci. Co ten tam vymýšlí? Tak no, mám stále u sebe svého věrného. Svůj věrný Colt. Ty vole, vážně? Tady frajírci už. Tady frajírci už se s tím tak nesedá, ale ohnívej ten. Ohnívý S... Psycho. Tak. Nějaký bedny. Výborně, granátky se vždycky hoděj. Sniperka popelnici. Proč? Co máme tady zajímavého? Nějaký skřínky. To by mohly být money. Výborně. Tak. Nevím, co jsem to směl tady. Hele, velká bedna. Ale máme tady equip thrown rain grenade. Rain grenades throw themselves into the air and fire down. Co? Jakože vyhodím do vzduchu a oni jako padají potom dolů pomalejc. Fire down on unsuspecting enemy below. No, každopádně má to 50 damage. Jo, hamone, to už jsem na level 19, jsem si říkal, protože je to červený. No, to mi chybí. Jo, mám 17, teď to bude, ty vole. Co tady mám, bandit, tak. Burning Psycho. Badass Raider. Jo, koukám, že už mě asi někdo zmerčil, takže. Ty vole, vidíš, jak to bylo. Oh shit, ty, já jsem si ho nevšiml toho dlouho, baďáka. Pryč. Tak, prakticky tady přeběhnu. Postavíme turetu na místo. Ty vás jsem ho netrefil. Teď jsem ho trefil. Tyhle za 1000. Tyhle, to musím tam správný damáš. Oni mi zrušili týden na turetu. Ty vole, on furt žije. Tak, dobrý. Tak, teď jak to tady... Ty vole, ty jsem ani nalez, kamaráde. Ty vole. On furt jde. Granáty, ty vole, tady je to nějaký divoký. Tady jsou sviňáci. Mámhle jeden. Ty vole, jo, v běhu mám problém je trefovat. Tak pojď. Ty vole. Málo damage ještě furt. Málo damage v té sniperce, potřeboval bych nějakou lepší. Ty vole, já musím vždycky počkat, než on přebije ten Jacob, už on taky pede. Ty vole. Dobrý, tak to byly dva BDS najednou. Vidím tu nějaký pořádný query konečně. Hej, odkaď. Odkaď, koukám. Ježiči. Jo, ne, tam tureta. Aha, tak na to je čas na přezbrojit trošku. To je holen, koukám. Tak to je mnoho lepší. Co? Já mám 9 života. Musím trošku počkat, než se mi obnoví štít, aspoň bych to mohl přeběhnout někam, protože nechci mi úplně hajzlo. Dobrý, beru si. Ty vole,
tohle by hodně lehký šel, kdyby to tam prošel. Hm, tak nic, takže takhle. Co jsem tu našli, ty vole. Dobrý. Tak, bereme náboje, granáty, životy, všecko. A musím vymyslet, co vymyslím s ním, ty vole. S tím frajerem tam na tom. Čekám, že ho tady odsaď takhle jako nějak oběhnu. Ale jo, to asi půjde. Čeká, nemám nějaký ty životy u sebe? No mám, myslím, že mám ty vole. Říkal jsem, co sebral. Mě neříkej, že ten kulomet otočí o 180 stupňů. Ty vole, fakt že jo? Ale dobrý, jsem trefil. OK, myslím, že čas do toho vlíst. Ty, tak to je jinačí, to je. To je jinačí salva. To může zvládnout, že má velkou kadenci, ale... 25 má, že je 25, nebo 28 bude jít moc. Co tamhle ještě je vzadu? Zasví nějaká malý... Tam není psycho. Už je to, 27 metků, no. Tak, dobrý. Co to tam je? Pistolka na 39 damage, jo. Tam já jsem se ani nekouk, co jsem to po ní pozbíral. Tak, tady je SMGčko. Ohnivý a normální, ne, a elektrický SMGčko. A tady pistole 39 damage. No, zkusíme to SMGčko. Oni ty SMGčka jako... jsou vždycky jako rychlí. Ale... slabý, jo. Takže tam... tam se mi to vůbec nelíbí. Tam jí to určitě nechci. Zkoušíme to tady na někom. Jo, tak ty vole, to je až do hajku. Dobrý, takže tohleto SMGčko ne. Vystáváme u svého milovaného revolveru, že to má 50. Vole! Tam je zase nějaký magor, já to úplně vidím, protože jsem teď zase chytil ránu, ty vole. Critical hit! Vždycky, když přijde do takovýhle nějaký jako menší zóny, tak tyhle ta minibapa se vám tak debilně zmenší. Že vůbec nevidíte, co je tak daleko. No nic. Tak, tady brny nějaký. Prachy a život, výborně, to mám nejradši. O, velká brna, ale. Odhal svá tajemství. Hmm. 39 sniperka? Nebo je to puška. Nevadí, nevadí. Je zelená, tak se prodá aspoň. Tak, kudy se dostanu tam nahoru? Ty neříkej mi, že jdu celou dobu nějak jako blbě. Mi říkají nic srandy. Já jsem si mohl tyhle ty trable ušetřit, že jsem to přeběh. No nic. Ou, to je taky bedna. Tak Lukáš, odhal svá tajemství. Jo. Dobrý, tak nic. Tak počka, kudy teď? Kudy tam dovnitř? Zadem? Tady musí být nějaký dveře dovnitř. Něco takovýho. Popelnice s nábojema. Ne, tady nic není. Další bedna. Nope. No tak kudy? Taký žebřisko tady? Někam? Tyhle, říkaj mi, že to musím zase celý obejít, no je. Tady je dokonce šipka. Počkej, já to musím takhle celý projít? No tak to je krásný, no. Na to, že jsem říkal, že tady do toho tunelu jít nechci, tak stejně tady skončím, no dobrý.
Ty vole, tenhle revolver, ty vole. Začíná být pěkný mazlík. Jo, tu jsem přišel, tak. Aha, sejvíček. Checkpointík, pěkně. Je. Yeah. Tvá rána, ty vole. Kurák, ty vole, to úplně usmažilo. No je dobrý, že jak to má fakt těch 7 nábojů, tak ho nemusím trefit ani úplně přímo, ty vole. Stejně mu to dáš ráno jako svině. Tak. Bok, co tady jde, okej, okay, to jsou. Ale no tak. Tyhle ty životy, ty potřebuje svině. Ježiši. Ty vole. Ty pičo, on se mohl do granát, vážně? Mhm. Počítá vždycky ty 3 náboje, že to má. Ole. Granátek 28, no, to mi hovnu. Ačkoliv modrý, tak jim stejně hovnu. Tak, co máme tady pěknýho? Jo, vůbec nic. Krásný. Takže jdu vůbec dobře? Jo, jdu dobře. Ty vole. Tak, ty vyzbírám, tady nic není. Pokračujem dál. Ty krávo. Červených těch červených teček. Šíp. Tyhle, potřeboval bych se někam schovat, než ty frajeři na mě nalíknou tady do těch schodů. Oh shit, on ten bruj zůstojí do pod těmi schodama. Tak na tu dálku je pěkně volno. Říkám, co bych chtěl od revolveru, že jo? Na to, že je to revolver, tak je to skvělá zbraň. Ty vole, dobrý. No, teď tady toho frajera ho, ale už je naštěstí málo. Je ten midžit. Akurát tady v textuře. Tak, okej. Okay. Tudy teď, tudy. Ale to jsou šipky jak pro debily. Shops have new inventory. Krásný, ale... Teď tu jaksi žádnej nemám po ruce, abych si pošopoval. Ty vole, vážně. Ty ve, tahle ta sniperka jako je... No tak má... Ty vole. No tam BDS, aha. No no. Otci. Ty vole. Tady dost na ráně koukám. Ty jo, tam bude zase tu tam budou mít, ne? Ty dobytci. Dobrý. On to přežil, ten BDS? Nevidím ho. Dobrý. Hej dole. Tak. Krásný. Munice, životy. Mrtvá minus to života, potřebuju
Potřeboval bych něco se... Jsem koukal, že to bednu a nevěděl jsem, že to krajit. To je správná přestřelka, ty vole. Jo, to mě asi odveze nahoru někam. To je ono, bylo by to fajn, kdyby jsme se dostali resupply, jenže... Resupply, vole, o ničem. Tak. Asi tady nasednou na tohle, že? Nejspíš. O, ale, co tu máme? Munice! Explosive contact, jo, to jsou ty, co vybuchují při kontaktu, že jo, už jako z názvu vyplývá. Tak, tenhle ten si nechám, ten se mi zamlouvá, ten 50-kovej. Tak, zde potřebuji doplnit život, kamaráde. Tak, krásný. 40 SMG damage, big silver. 40% SMG damage? Vím, že já žádný SMGčko nepoužívám, to je poslední, co jsem měl, tak jsem prodal teď. Takže bohužel, a co ten Markus má něco tady pěknýho? Jo, ten má to kontaktní. Tak. Jdem tam, jsem ready, víc ready už asi nebudu. Co to je? This one is a brute, and he has a powerful shield you will need to whittle down before you can hurt him. Don't let him touch you. Co? To kurva, co? Takže ten frajer má, je prej brutální a má velký štít. Já myslím, že to asi jedno, ne? Kudu tudy nebo tudy. Je to všechno stejně vede na jednu cestu. Jasně. Ach bože. Sledge, but PS, you guys are not friends. Ty krávo, já jsem čekal, že budu mít jenom ten sledgehammer, ale má nějakou broku. Šido. OK. This is sledge. Piči, když už jsem mu sundal ten štít, ne? Ty vole! Mě takhle rozmrdal vážně. Ty krásno, tak to jo, on vyskočí z té bedny. A to naloží, jo. No jako tímhle tím revolverem to chytá dost, no. Že já ani nevím, už tam nějaký, ale to nevím, co budu mohat zjistit takhle. Fú, ty jo, tak on mě skopal ten maník, co z toho vyběh, ty vole. Ty vem, co mi koupí námo, já. No, ty vole, už jsem nabijte to známu. Tak, okej. Okay. A do revolveru chci určitě. SMG, shotgun, revolver, ammo. To už mám koupený. Tak dobrý, já si to už mám z nábojů. No dost, já z tohohle mám 4 zásobníky. PS, you guys are not friends. Jo, jo, jo. Tak ugaš. Ty vole. Mě víc dávají tady ti dementi než on. A to je zapomně v ruku. Ježiši.
musím se odřet dál od těla, protože ten sviňák. Ty vole, mě jinak rozmrdá to brokovnicí nějakou nechutnou. Vole. Shit. A už na půlce, protože na dobré cestě. Slyším zase nějaký to prdítko těch dementů. Ty krávo, to teď mě nakopalo dobře tou brokovnicí. Mhm, dobrý, tak tady je slepá ulice, tak to si pěkně prdeli, to nebude život tohleto. Hm, tak to se kričí. Dobrý, jeden život aspoň. Čau. Wow. Jsem to jako těsný jak trenky teď, ty vole. Dobře, to si dali oba kovou výměnou. Tak pojď. Ty krávo. Náboje, granát, výborně, tak jenom musíme to ty bez. Ale no tak. Možná. Dělej! Nabíj to! No tak! No! Ty vole, už ani nebyl. Ty, já to nestihnu nabít. Ty vole, kolik mu zbylo? Kolik mu zbylo? To si dě mě děláš, kozy. Ty vole, jednu ránu mu trefit. To píče. Ty vole, já celý znova, ne? Musím mu vrátit ty životy, určitě, ne? To je jasný. Ne, jen ty štíce mu vrátil. Ty vole. Z toho jsem achievement, Monted Sledge. Tak, co z něj zbylo pěkně, to je jeho broka určitě. Sticky granát. The Legend Lives Sledge Shotgun. Ty vole, 57x11, ty krávo. To mi ukáž. O! Oh. Jo, jenže ty vole to má zase málo nábojů. Tak, Eridin artefakci, dávej. I bet you would like to know what that is. The vault is real. What you are holding is the key that opens it. One part of it anyway. Jo, takže to je ten slavný klíček k tomu slavnému vaultu. Aspoň první část teda prý. Fuh, ty vole, no. No, nebyl to špatný boss fight, no, ty vole, takový otravný zase. Takže, pryč odsaď. Mezíme odsaď, sledge máme z krku. Víš, co to je zase? I have just been informed that you have arrived on Pandora in search of the vault, and within minutes have started killing the locals and causing a disturbance. This planet is under the authority of the Atlas Corporation. And any Iridian artifacts found here are Atlas property. Possession of such property carries a stiff penalty. I invite you to turn yourself in at once to the nearest Lance outpost and surrender any information or artifacts in your possession. Consider this your one and only warning. Krásný, takže ty vole, teď mě tady kontaktovala nějaká banda, který machrujou, že prej Pandora a všechny mimozemské věci jsou jejich. Shit, že prej se dozvěděli, že já jsem přednedávnem přistál na Pandoře a hned jsem začal zabíjet místní. Pičo, ty vole, ty místní by zabili mě, kdybych nezačal zabíjet já je. Takže něco jako... Jo, přesně o tomhle jako mluvím, jo. Takže jako nějaká sebeobrana nebo něco takového tady asi nefunguje. Ty vole. Každopádně odsaď co nejrychleji zmizím. Tak. OK. Ty vole, nedostal jsem ani level za ní za chvíli, to je trošku škoda.
Tak veš, co to tu máme? 42 mil damage. Já ten na level 19 až. Berserker class mod. 2 endless rage skill, 2 heavy handle skill, 3 blood spill. Ale to není pro mě, to je berserker. Myslím, ne? Takže... Tak, tenhle si nechám na ten 19. level. Dobrý. Co tady máš něco novýho? Zase 50, toxická 50. Ale to je ta mina, ty vole. To je moje volno. Potřebuju, aby to lítalo, ty granáty ne, aby ležely na zemi. Tak, dobrý, takže ty ve po mě půjde zase nějaká banda, nebo co, ty vole? Taký frajírci, takzvaní. Tak, teď si musíme se vrátit tam, tam odkud jsme přišli, že? Jestli se nepletu. Píčo, kolik je to, what hit the fun, a find bounty, customize yourself. Ne, to je, to jo, to jsou ty vedlejšáky. Tak, mounting up a jdeme na to, jdeme to odevzat, jsem tady vej, potřebuji natáhnout, vytáhnout zase si nějaký level, to vedlejší misí. Protože už tohle bylo takový těsný. No, skvělý, no. Tady pro mě... No. Ty vole, teď se tady budou valit novými se bude však, kudám. Ale kdy mám mít čas to plnit, tady to se... No, nějak to uděláme. Tak, tady to nechci. No když, mohl bych se nám pak stavit zase. Aspoň nějaký nový. Já nevím, kolik jich mám, teď po misí vůbec. Máme questy, kolik jich mám? Mám jeden, dva, no, tři questy vlastně teď z toho rutan. Z toho jeden je ta hlavní linka, že jo, v podstatě. Tak, co to tu máme pěknýho? To jdu za tím zadem, že jo, ale tady... Scavenge, combat rifle, scavenge, na level 16. No, vidíme, no. Záleží, kde to mám sbírat, ty jestli to budu zase sbírat někde... Jo, to je tady v té oblasti, tak je to dobrý. Je to ta oblast, ne? Jo. Tak, zde, co máš pro mě pěknýho? Jo, takže ty bych měl se dostat do nějakého New Haven, co to je tohleto? Class Soldier. 3 Team Ammo Regeneration Idle Stockpile. Co to kurva je? Já nejsem týmu. Leaving Firestone, že bych konečně se do toho, ty vole, tady moc vypad. Jo, už to mám nasazený. 3 Ammo, Team Ammo Skill Regeneration, že já ty vole. Class mod, jasně. Class mody jsou mody pro specifickou klasu a podporují spoustu skillů. Prostě to, co byste od class modu čekali, že jo, vždycky. A ještě jsem stále level, ale ukáž levelík. Jo, že vylepšou tadyhle tyhle ty stockpile, no. Players need the scorpion to regenerate ammo for the weapon currently in the hands, no. To k tomu, kdybych v tom měl skill point jeden, tak mi to k tomu přidá. No, zambuláci nějak rozjeli teď, ne? Tak, dobrý. Takže, found claptrop. Claptrop je tady vedle mě, ne? Počkej, ježišmarja, kolik to tady zase je. Firestone bounty board, jasně. Remove the human skulls from Pies at Titan's End. Find Bruce McCain. No vezmu to, no ty vole, ale moc jako z toho odvázaný nejsem úplně, protože tě quest, no samozřejmě, že tady není ani jeden v tomhletom. Nebo tady kleže dole, jo, jo, ale tam mi pošle někam do háje zase. No nic, každopádně. Dneska to zapíchnu. Mám zase na příští díl, máme kopici vedlejších questů, které bych mohl pár splnit. No a... Pardon. No a uvidíme se u dalšího dílu. Máme za sebou teď parádní boss fight se Sledgem, který dopadl náš prospěch, už to bylo docela divoký. No a jo, vidíme se u dalšího dílu. Jak říkám, přijďte se podívat většinou každý den ve... No to. No.
Přijďte se podívat každý večer na stream, na Twitch, většinou tak kolem tý devátý. No a uvidíme se u dalšího dílu, takže díky a zatím čus.